jsem Akalos, tam šel Šilor já a dneska si ukážeme, jak přesně funguje nový event Metaverse a všechno, co potřebujete vědět, abyste věděli, jak všechno získat a tak dále. Tento event bude od 15. dubna do 20. května a to není všechno, protože tento event je rozdělený do 4 částí, které musíme dělat v různých takových časech. A zde tady máme, že první týden je od 15.4. do 22.4., druhý týden máme od 22.4. do 30.4., třetí týden máme od 30.4. do 7.5. a čtvrtý týden máme od 7.5. do 14.5.2021. Což tohle jsou přesně tyhle týdny, že tady máte první týden a další týdny jsou potom tady druhý a podle toho dostáváte tyhle krejtky, které jsou dělané na tyhle 4 týdny, že první týden můžete dostat pouze tyhle a musíte dále čekat na druhý týden, který potom, abyste tenhle mohli získat další tyhle a zase musíte dále čekat a čekat na tyhle další týdny, abyste si mohli získat tyhle všechny tyhle z těch 4 a díky tomu potom mohli získat na konci tohle z toho airtro, nebo případně pokud chcete všechny airtra, tak stačí si sebrat tyhle z těch všech 16 krejtek, abyste mohli dostat všech 4 airtra. A tyto krabice se dají získat pouze v tom týdnu, v kterém jsou. Takže například, když bude první týden, tak můžeme získat pouze tu první a dále potom, pokud bude druhý týden, tak můžeme získat pouze tu druhou tyhle sty a nemůžeme už zpátky získat tyhle sty první ty krytky, protože to už bylo v prvním týdnu a to už bohužel vypršelo. Takže si dejte pozor, abyste každý týden měli aspoň tyhle z těch všech 4 krytky hotový a abyste si mohli získat tyhle sty airtra. A samozřejmě všechny tutoriály budou tadyhle na našem kanálu Český Roblox 7, takže stačí, když tadyhle kliknete na odběr a hnedka díky tomu budete informováni o všech těch krytkách, jak je získat a případně dalších eventech, které jsou právě budou. Dále potom k tomhle tomu eventu je vázaný ten hub, který tadyhle máme a zde můžeme získat v tomhle tom hubu pár věcí a zároveň spoustu informací. Například v tomto hubu můžeme získat, pokud budeme mít štěstí, tak můžeme třeba získat Admin Launcher Box, Developer Launcher Box, Star Creator Launcher Box a MVP Launcher Box. A dále potom, když se připojíme, tak získáme zdarma oblečení a dále potom tenhle v tom, až skončí event, tak můžeme získat finální Grand Prize a všechny ty airtra, pokud nazbíráme všechny 4 krytky na to, aby jsme měli to airtro, takže když nazbíráme dohromady 16, tak budeme mít všechny 4 airtra. Dále, když jsme tadyhle v tom hubu, tak tadyhle vidíme, že tadyhle jsou všechny tadyhle 4 portály a ty jsou tady podle toho, že tadyhle máme všechny 4 airtra a je to podle těch týmů, takže například, když tadyhle máme tento portál, tak když tadyhle půjdeme, tak tadyhle vidíme všechny hry, které se vážou k tomuto airtru. Nemusíme plnit úplně všechny, stačí, když splníme jednu hru, aby jsme dostali jenom jednu tu krytku, aby jsme si získali tohle z toho airtro, případně ještě další tadyhle portály, které jsou tadyhle dále, tak stačí prostě si tam splnit jenom jednu hru v eventu, na který jsou samozřejmě videa na našem kanále. A když to potom splníte, tak potom to budete mít hotový a budete tadyhle napsaný, že to máte hotový a stačí potom čekat na další týden. Dále pokud by vás zajímalo, proč je tadyhle více her, tak to je z toho důvodu, že můžete jich samozřejmě nazbírat víc. Sice když to nazbíráte, tak už nedostanete další krytku na hlavu, protože musíte čekat ten další týden, až se ty hry znova resetnou a budou zase nové hry. A tam budete moct získat druhou krytku z druhého týdne. Ale teď, proč tadyhle je těhle z těch her více, tak to je z toho důvodu, že tadyhle ty airtra bojí takhle mezi sebou, kdo má nejvíce krytek nazbíraných. Takže například, když tadyhle vejdeme, tak tadyhle vidíme, že toto airtro má dohromady 800 000 krytek a je na druhém místě. A první místo, který tadyhle je, tak je tadyhle tohle airtro, takže když tadyhle potom půjdeme, tak tadyhle vidíme, že tadyhle má nazbíraných daleko více, že tadyhle už má skoro milion a tadyhle prostě má tadyhle, že to je prostě z jednodušších her. A vidíme, že je teda na prvním místě a k tomu je to, aby jsme si mohli získat když tak více krejtek z jiných her, aby jsme si mohli splnit tadyhle to a podpořili naše airtro, který se nám nejvíce líbí. Protože to airtro, který vyhraje, tak potom dostaneme grand prize, až tento event skončí. Tak podle toho, jaký airtro vyhraje, tak nějak přibližně bude vypadat ta grand prize. Takže to znamená, že nemusíme sbírat úplně ve všech těch hrách tu krytku, ale pouze jenom v jedný a sbírat jenom u toho týmu, kterýho chceme, aby vyhrál. Takže například, kdybychom chtěli třeba, aby vyhrál třeba ten zelený tým, tak stačí jenom semhle jít a splnit všechny tadyhle eventy v těch hrách, které tadyhle jsou a na ostatní, co jsou tadyhle, tak se vykašlat a udělat pouze jenom jednou, aby jsme dostali to airtro.
takže to stačí udělat jenom jednou v tom daném týdnu. Takže potom budeme dále čekat, než bude další týden a uděláme potom ty v tom dalším týdnu a tak dále. Takže je zbytečný prostě sbírat lehle spoustu těchto těch takhle random a stačí prostě, když seberete jenom více krytek u toho týmu, kterého chcete, aby vyhrál. A dále potom budete, až to seberete, tak čekat na další týden a až ten další týden bude, tak si u všech seberete zase jednu krytku a potom budete zase sbírat krytky u toho týmu, kterého chcete, aby vyhrál. Dále pokud by vás zajímaly nejčastější kladené otázky, tak ty máme odpovězené právě zde. A dále potom, co se stane s těma krytkama, vidíme, že tadyhle je máme takhle na různých místech a to je to, že se později otevřou. Tadyhle máme datum, do kdy teda ten event se budou dát získat, takže vidíme, že tadyhle 5.17.2021 to už potom skončí. Samozřejmě ten měsíc je dřív, protože to mají takhle v Americe, ale 17.5.2021 je poslední šance, kdy se dá získat tenhle box a potom se teda možná otevře, až skončí teda tenhle ten čas, až protože tady máme, že tadyhle jsou i tady. A nebo se otevřou, až teprve skončí celý ten event, tak se otevřou všechny, to zatím ještě nevím. Ale prostě se otevřou jako dárky, které byly dříve v roce 2017, tak se prostě bylo tak, že z toho byly takové dárky, které se potom byly na hlavu a později, až uplynul nějaký čas, tak se to potom otevřelo tak, že to potom z našeho inventáře tohle to zmizelo a nahradilo se to nějakou jinou čepicí, kterou potom jsme dostali, takže jsme si s tím mohli vylepšit našeho avatara. A to samé se stane s těma lenskýma krytkama, že se po chvíli otevřou a bude z toho nějaká zajímavá čepice. A to se stane úplně se všema krytkama, jako jsou s těma lenskýma adminama, developerama, star a MVP, tak se to stane s nima a zároveň se všema teda krytkama, co jsou tadyhle, takže když potom nazbíráme tadyhle úplně všechny tyhle ty krytky, tak se potom později otevřou a budeme z toho mít nějakou věcičku na našeho avatara a samozřejmě pokud budeme mít všechny krytky, tak dostaneme i to airthrow zdarma. A zároveň na konci toho airthrow, který bude mít nejvíce bodů, což má teďkon tadyhle Spark Skillovat, je na prvním místě a má 1 000 000 bodů, tak to zároveň nějakou dostaneme potom nějakou věc, když sem přijdeme, tak aby vypadalo nějak hezky na tomhle tom airthrow, tak k tomu dostaneme tu věc zdarma. Jenom za to, když se připojíme sem na konci eventu. A to by bylo pro toto video vše. Doufám, že vám pomohlo a že třeba už víte, jak tento event funguje. A případně, kdybyste měli nějaké otázky, tak není nic jednoduššího, než jít do komentářů a zeptat se na nějakou otázku, třeba s čím si nevíte rady, tak stačí napsat a já vám na to odepíšu a pomůžu vám s tím. Tohle bude pro toto video všechno. Určitě palcujte, odebírejte, loučím se s váma a bye bye bye.